Skupina DEK je jedničkou na trhu stavebnin v České republice a lídrem inovací v prodeji stavebních materiálů. Obchod, výrobu, technické projekty, software pro stavebnictví. To vše zajišťují firmy skupiny DEK. Největší společností jsou stavebniny DEK se sítí prodejen po celé České republice. Svým zákazníkům z řad řemeslníků, stavebních firem, investorů i spotřebitelů poskytují širokou nabídku služeb a produktů. V roce 2013 otevřeli stavebniny DEK svou historicky první půjčovnu strojů a nářadí. S neustále narůstajícím počtem prodejen jsou naše stroje v dosahu prakticky každé stavby. V současné době mají stavebniny DEK největší síť půjčoven s nejkomplexnější nabídkou strojů v České republice. Každý druhý zapůjčený bagr v České republice je náš. Díky širokému týmu našich specialistů dokážeme zajistit všem zákazníkům kvalitní a spolehlivý servis. Zaměstnanci naší půjčovny jsou skuteční profesionálové. Na jejich odbornosti si zakládáme a proto je ve spolupráci s našimi dodavateli neustále vzděláváme a zvyšujeme jejich profesní kvalifikaci. Vždy vybíráme kvalitní a moderní stroje od renomovaných značek a náš strojový park pravidelně obměňujeme. Samozřejmostí je pro nás i pečlivá a pravidelná kontrola strojů. Každý stroj je tak zákazníkovi předán v perfektním stavu. Díky rozsáhlé nabídce jsou naše stroje a služby využívány kromě stavebnictví i v dalších oborech, jako je průmysl, energetika, správa nemovitostí, zemědělství nebo na společenských a sportovních událostech. Nezapomínáme samozřejmě ani na drobné podnikatele a řemeslníky. Při výpůjčce nepožadujeme kauci a zároveň nabízíme službu garance, kdy případné škody způsobené během vypůjčení hradíme my. V případě potřeby zajistíme také obsluhu strojů, dopravu přímo na stavbu, revizi nebo odbornou montáž. Standardy služeb pro naše zákazníky stále zvyšujeme a pracujeme na dalších vylepšeních. Zákazníci si stroje i nářadí mohou vybrat přímo v půjčovně nebo si je zarezervovat a zaplatit na našem e-shopu a pak si je ve zvoleném termínu vyzvednout. Díky modernímu a rychlému odbavení i spolehlivé práci našich zaměstnanců zákazníci na nic nečekají. Inovujeme, investujeme, rosteme. Udáváme trendy v půjčování na českém trhu. DEK.cz/půjčovna